Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa. Dneska se zase podíváme na něco tady na internetu, konkrétně na kanále Surai Cookiepedy, těžko se mi to čte, jak by postavy z Harryho Pottera vypadaly, pokud by skutečně měly vypadat tak, jak jsou popsány v knižní předloze. Sám autor tady uvádí, že jde o umělou inteligenci, tedy obrázky, které tady uvidíme, vlastně vytvořila umělá inteligence na základě toho daného popisu, které postavě. Jako první tady máme Siriuse Blacka. U něj si vyloženě nepamatuju, jak byl popisován, nicméně ano, vybavuju si určitě, že měl mít tmavší vlasy. Je fakt, že tady má takový drsnější obličej, což asi tak taky bylo popisováno, nebo určitě on vlastně díky tomu Azkabanu měl vypadat jakoby hrozivě a až v průběhu těch dalších dvou dílů, kde byl, tak vlastně se ten jeho výraz trošku jakoby změkčoval, jestli to můžu takhle říct. Prostě bylo ve třetím díle na něm strašně vidět, že strávil 12 let ve vězení, kde to bylo fakt drsný. Je tam dokonce i popsáno, že vlastně úsměv ten jeho obličej strašně rozzářil a ovlivnil. Kdybych měl tady vybrat, co je bližší mně, tak je to asi ta podoba, kterou nakonec zvolili ve filmu. Nicméně asi je pravda, že v knižní předloze je popisován takhle trošku víc drsněji, míň přátelsky, ale zase na druhou stranu možná by bylo lepší, kdyby tady byla fotografie z té doby, kdy z toho Azkabanu utekl, tedy ze třetího dílu. Jako druhou tady máme Fleur Delacourovou. Tady asi nejzásadnější rozdíl je v modrých očích, jinak si myslím, že ten casting a to, jak ta postava vypadá, de facto odpovídá tomu, jak byla popsána v té knižní předloze, takže tady si myslím, že to vlastně autoři nakástovali velmi dobře. Tohle platí třeba i tady u Tomxové, která vlastně si myslím, že vlastně vypadá úplně stejně. Je fakt, že tady ty vlasy má víc dorůžovat, což byla údajně její oblíbená barva, hlavně na začátku, když se s ní postavy setkaly, ale tady zase si myslím, že ty postavy i vytvořená umělou inteligenci, i ta, jak vypadala ve filmu, jsou vlastně totožné. Tady máme teda podobu Voldemorta, jak vypadal vlastně ve druhém díle, nebo respektive jak vypadal, když mu bylo nějakých 16, 17 let, nebo 15, teď si přesně nejsem jistý. Každopádně tady bych řekl, že z tohohle obličeje daleko víc jde cítit takový ten chladný výraz, ale zase musím říct, že to, jak ho umělá inteligence vykreslila podle údajů z knihy, tak se to hodně blíží tomu, jak v tom filmu vypadal. Tady máme Lily Potterovou. Tohle si myslím, že je jedna z věcí, která se filmařům vlastně moc nepovedla. Ve filmu totiž to vypadá, že Potterovi nebo jako Harryho rodiče mají tak 50, jako. Že vypadají o hodně starší, než v tom příběhu byli. Radši jsem si to čeknul, Lily bylo 21, když zemřela. A takhle podle mě žena ve 21 letech v průměru asi jako nevypadá. Narcisa Malfoyová, tak tady musím říct, že na první dobrou se mi ta verze vytvořená umělou inteligencí líbí víc. Trošku mi to připomíná asi Smígla z Pána prstenů teda. Ale vypadá tady víc, jak jsem si ji představoval z knih, protože druhá věc je, že v tomhletom videu vlastně můžu trošičku zapojit svoje představy. Jsou totiž postavy, které jsem já první viděl. Určitě jsem Harryho Pottera jedničku, dvojku a trojku viděl dřív, než jsem četl knížky, ale u dalších postav už často pracovala moje fantazie, než jsem je viděl tak, jak si je vymysleli ve filmu. A tady jsem si rozhodně Narcisu představoval víc takhle, než takhle. I tohle je dost zajímavý, protože Ginny podle popisu z knížky rozhodně měla pyhy, rozhodně je taková víc dozrzava, než je ve filmové verzi. Každopádně tady se mi to těžko bije, co je asi lepší, ale jako je fakt, že ten originál tady asi vážně dle popisu byl spíš do téhle podoby, než do té, jaká ve filmu je, ale nikdy bych to neuvědomil. My máme Luciuse Malfoye, který podle mě má tu filmovou verzi fakt jako super. Když nad tím teď ale přemýšlím, tak si vlastně nejsem jistý, jestli v knižní předloze měl mít dlouhé vlasy. To si popravdě nevybavuju. Vlastně se mi tahle ta podoba dost líbí. On vlastně, myslím si, že ta fotografie jeho vytvořená umělou inteligencí fakt jako vypadá stejně jako jeho herec. Jen nemá ty dlouhé vlasy, které ale k tomu zase působí jako drsněji. S filmovým Lupinem jsem úplně v pohodě, ten se mi vždycky líbil, tak jak je popsaný v knize a že to odpovídá podle mě dost zvládli ten jeho, jak se tam všude říkalo, ošumělý vzhled, že byl otrhaný, všechno, co nosil, bylo už polorozpadené. Tady vypadá trošku víc zuboženě. Myslím si, že tohle je takové jako, že takhle nějak, byť teda má docela jako spokojný výraz obličeji, vypadal, když bylo den po jeho přeměně. No. Tady si myslím, že se to umělé inteligenci dost povedlo teda. OK, tady máme dalšího Smígla. Tohle je vlastně docela velký rozdíl. A myslím si, že tady opravdu je fakt to, že v knize je častokrát zmíněno, že Lenka měla prostě takové velké vykulené oči. Že to bylo vlastně jedno z těch prvních věcí, co si na ní člověk všiml, krom těch jako náušnic z řetkviček nebo náhrdelník z bíček od máslového ležáku. Tady ty oči jsou daleko větší, než jaké samozřejmě herečka měla. Dost dobrý rozdíl, který tam opravdu takhle byl. Jinak si zase myslím, že ta podoba je hodně taková
jako, že to sedí, ale ty oči je fakt, že v knížce určitě byly popisovány spíš takhle. Draco Malfoy tady je v takové trošku vyzáblejší podobě, ale myslím si, že žádný zásadní rozdíl, ale Neville se mi teda líbí v té nové podobě, která je tady ukázaná. Možná trošku víc. Tady vypadá ještě víc jako takové trdlo, jako. A možná, že bych si ho takhle nějak víc představil, kdybych ho předtím už v té filmové verzi neviděl. Jako Neville takhle si myslím, že je docela dobrá volba od AI. U Freda a George ten jejich popis byl dost výrazně jiný. Já mám dokonce pocit, že byli nižší oba dva, než byl Ron, že byli jako menší, že byli vlastně, že Ron byl daleko víc podobný na Percyho a oni dva spíš na Billa, jestli si to dobře pamatuju. A teď to nechci si to splést, protože nebo na Charlieho, že si to už úplně nepamatuju. Takhle nějak jsem si vždycky představoval Charlieho z nějakého důvodu. Takže s filmovou dvojicí Fred a George jsem úplně v pohodě, ale takhle nějak jsem si představoval Charlieho. Tady opět máme vlastně postavu, které bylo daleko méně let, než na kolik vypadá ve filmové verzi. Jako James Potter tady vypadá jako na 40 a reálně mu bylo taky kolem 20, když zemřel. Takže tahle ta podoba je vlastně dosti odpovídající tomu, jak to bylo řečeno v knížce. Tady možná poprvé řeknu, že se mi ta filmová podoba líbí víc. Je možné, že v té knize je víc takhle popisována, ale to, jak vypadá ve filmovém zpracování, se mi vždycky hrozně líbilo. Fakt jako to byla velmi dobře namaskovaná a nakástovaná postava za mě. Jako další nemám Vernona, ten vypadá skoro stejně, takže tady asi nemám žádný velký komentář. U Cedrica si taky myslím, že to je hodně podobné, že se trefili. Dudley, tam je ten zásadní rozdíl, že on byl plavovlasý, že neměl tmavé vlasy a tady vypadá víc jako buřtík takový, což tak vlastně bylo, hlavně potom třeba ve čtvrtém díle, kde musel držet dietu, tak vlastně tam došel do toho stádia, které asi tady by tak nějak odpovídalo víc, než tomu, jak vypadal. Každopádně tohle je dost dobrá varianta. I teta Petunie tady vlastně vypadá asi spíš tak, jak ji popisovali. Ona měla dlouhý krk strašně, což by tady ve filmu bylo taky, ale byla blondýna, jo, to je třeba obrovský jako rozdíl, který v tom filmu hned na začátku je jako popřený, nebo oproti tomu, jak je popsána v knižní verzi, je to obrovský rozdíl, že jo, že jí úplně změnili barvu vlasů, ale to, jak vlastně teta Petunie vypadala ve filmu, se mi vždycky jako hodně líbilo, že tahle žena mi přijde daleko míň odtažitá na první moment, taková víc přijde mi přátelštější obličej, paradoxně, než tady tety Petunie. Umbridgeová, no tak tady za mě jednoznačně vítězí ta filmová podoba, která byla. Je pravda, že tady je ta ropuší podoba daleko víc vidět, což tady úplně nesouhlasím s tímhle popisem, který jsem teď řekl. Tady to je fakt jako do žaby kuka, ale tady musím říct, že se mi teda filmová verze líbí víc, než ta, kterou by jakoby měla být správná. Tady zase u Petra Pettigrewa je fakt, že tohle vypadá daleko víc jako do toho jeho krysího obličeje, jak je to tam několikrát popsáno. Tady jako si myslím, že docela se trefili, navíc tady měl hrozně spoustu vlasů, ty vlasy tam si myslím, že byly popsané, že měl prořídle a možná i nějaké jako trsy, že mu chyběly tím, jak vlastně pelichali jako krysa. Takže tady ta podoba se mi dost líbí, jak ji vytvořila umělá inteligence. Tady máme profesorku McGonagallovou, no tak tady ani neuvažuju, levá možnost filmová lepší. Pokud se nemýlím, je to Pansy Parkinsonová, která myslím, že tam je někde řečeno, že vypadala spíš jako boxer. Jako pes, samozřejmě myslíme. Zmiozelská spolužačka s obličejem boxera, něco takového tam tuším někde zazní. A je fakt, že tahle verze se tomu určitě víc blíží. Ale zase jsem si nikdy nepředstavoval až tak, takže asi jsem tady s filmovou verzí víc v pohodě, než s touhletou. Zlatoslav Lockhart, je to, tahle podoba vypadá jako daleko víc tak, jak z něj byli všichni hotoví. Protože mě vlastně ve filmu nikdy nepřišel moc hezký, jako tak, jak byl vždycky popisovaný, že je strašný, jako že na něj letěly ženy. Ale zase je pravda, že tady je prostě o dost mladší, než tak, jak ve skutečnosti byl. Nevím, kolik mu přesně mělo být, ale jako tohle je člověk kolem 20 a to si myslím, že Lockhart v tu dobu nebyl teda. Krum teda, no, tohle je dost zajímavý jako kontrast, protože Krum tady vypadá drsně víc tak jako silově a ono vlastně v knize je popsáno, že Krum, když nebyl na koštěti, tak vypadal tak jako vlastně trošku ne uboze, ale že byl vlastně sám tak jako zakřiknutý, že nebyl vlastně moc jako průbojný, že on sice byl jako fanfrpálový hrdina, ale mimo to hřiště byl jako povahově to, co vidím na tom obrázku, ale nevím úplně, jestli to odpovídá tomu, co bylo napsáno v knize. Takhle jsem si ho nikdy nepředstavil. Cho Changová tady bych řekl, že jsou víc do takové, jako nechci se dostat jako mimo ty správné státy. Tady mi víc připomíná Japonku a tady asi víc jako Číňanku, ale nejsem na to teda jako odborník, protože rozeznávat asijské obličeje asi tak jako pro Asiaty rozeznávat evropské. A asi jsem víc v pohodě s tou verzí, kterou jako vybrali do filmu nakonec. Argus Filch, ten vypadá v podstatě stejně, s tím jsem úplně v pohodě.
Severus Snape, tam bylo popsáno, že má víc jako takový v uvozovkách, tam bylo řečeno, myslím, hákovitý nos, ale myslím si, že tady ta podoba jako je velice silná, jo. Jako tady vypadá trošku víc nepřátelský, jako trošku Gargamel bych řekl, ale jako za mě tady to, jak vypadá ve filmu, tak víceméně jako i tady vidíme, že to vlastně sedí s tím, jak byla popsána ta postava. U Voldemorta, co byl zásadní rozdíl, tak bylo, že v knize má jednoznačně řečeno, že má rudé oči, pokud se nepletu, nebo je má vlastně měly mít zalité krví, dokonce, jestli se nepletu. Jinak ale vidíme, že to zase víceméně sedí úplně přesně. Ron, tam je pravda, že u Rona třeba, jak jsem zmiňoval, je ta výška. Já mám pocit, že byl dokonce nejvyšší z té hlavní trojice. Ve filmu je to, pokud vím, Harry. Vlastně Ronovi ve filmu trošku chybí ty pihy, které měli jako typicky všichni. No a u Hermiony, co nikdy ve filmech nebylo až tak výrazné, tak byl její předkus, který v knižní verzi měla vlastně do čtvrtého dílu, kde ji zasáhl někdo, myslím, že Malfoy, kouzlem, po kterém jí ty zuby rostly. A ona si je pak nechala od Madame Pomfreyové zkrátit trošičku víc, než je reálně měla, což jí rodiče zakazovali, protože byli zubaři a oni jí tvrdili, že kouzla a zuby nejdou dohromady, takže si musela nosit rovnátka a tak dále. Je fakt, že tohle je určitě víc podobné té knižní verzi, než jak vypadala ve filmu. I ty vlasy mi přijdou takové víc rozcuchané, že ona je vlastně, ona se jakoby v uvozovkách moc nestarala o svůj vzhled a proto jí vlastně třeba ve čtvrtém díle na plese nikdo na první dobrou nepoznal, když šla s Krumem, protože se jako výrazně upravila, učesala, namalovala, blablabla, až právě tehdy. Že jinak byla taková, ne že šmudla, ale byla taková prostě, že asi na tom jí moc normálně nezáleželo. To je zásadní rozdíl, o kterém se mluví vždycky, že má oči po matce, které ve filmu nemá po matce, protože pokud se nepletu, tak bylo řečeno, že vlastně Radcliffovi dělal problém čočky, které by to zajistily, takže proto vlastně ty oči má modré svoje. Ale ano, měl mít oči po matce, které měly být zelené, to je pravda. Podle mě Radcliffa nakástovali dobře proto, že on vlastně taky vypadá trošičku jako takové tululu. Jo, jako nevypadá úplně jako typický hrdina, i když teenagerský třeba. A to je všechno. No jako byl to velice zajímavý průlet postavami. Myslím si, že casting se prostě na Harryho Pottera povedl. Obecně většina postav s tím, jak vypadá ve filmu, si myslím, že vypadají naprosto jako odpovídajícně tomu, jak jsou popsány v knihách. Měli jsme tam několik velkých rozdílů, myslím si, že to se týkalo třeba Dursleyových. Verno natolik ne, ale u Tety Petunie a u Dudleyho jsou ty rozdíly velmi patrné. U některých jiných postav byl velký rozdíl, ale vlastně jsem v pohodě s tím, jak vypadají ve filmu, protože si myslím, že se to vlastně víc povedlo, než to, kdyby se úplně striktně drželi té knižní předlohy. Vy mi určitě napište do komentářů, která postava podle vás by měla vypadat ve filmu úplně jinak, nebo kterou postavu jste si třeba vy představovali úplně jinak, než tak, jak ve filmu nakonec vypadala. Já přemýšlím, u koho bych to tak řekl já. Myslím si, že Horáce a Křiklana jsem si třeba představoval úplně jinak, když jsem četl šestý díl a pak viděl tu jeho filmovou verzi. Takže takový příklad budu rád, když dostanu i od vás do komentářů. Teď už se s vámi loučím, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte určitě palec nahoru, odběr kanálu Cage Dragon a my se uvidíme u nějakého příštího videa.